Ahoj, děti, podíváme se na stranu 56. Je nadepsána desetiná čísla sčítání a očítání. Prohlížím si úvodní žlutý rámeček a čtu: Pamětné sčítání a očítání desetiných čísel. Při sčítání a očítání desetiných čísel postupujeme obdobně jako při sčítání a očítání přirozených čísel. Sčítáme a očítáme čísla stejného řádu tak na to si teda otevřu další tabulku, abych to pochopil. Tam to bylo takové moc teoretické, tak jdeme do praxe. 3,6 desetin plus 0,2 desetiny rovná se sčítat čísla stejného řádu. Tak tady jsou jednotky, tak jednotky k jednotkám. 3 plus 0 rovná se 3, dobrý. A teďka ty desetiny, 6 desetin plus 2 desetin je rovná se 8 desetin. Takže příklad 3,6 plus 0,2 rovná se 3,8 desetin. Na číselné ose 3,6 desetin, každá čárka je 1 desetina, plus jedna desetina plus druhá desetina, 3,8 desetin je tady, bezva. Druhý příklad 3,6 plus 0,4 tak, stejného řádu. Jednotky 3 plus 0 rovná se 3, a tady jsou 4. Kde se to tady vzalo? Aha, 6 desetin a 4 desetiny, to je vlastně 10, to je 1 celá, takže nám tady vznikla další celá, takže 3,6 desetin plus 0,4 desetin rovná se 4. 1, 2, 3, 4. Tady. Tak, 3,6 plus 0,5 rovná se tak. A tady už vidím, že když sčítám jednotky, 3 plus 0 rovná se 3, ale 6 plus 5 rovná se 11. To znamená, vznikla nám tam 1,4 a 1 desetina ještě zbyla. Tak se to zbyla. Takže se to rovná 4,1 desetina. Tady. 4,1 desetina. Jo? 4 desetiny do 4 a potom ještě 1 desetina do 4,1 desetina. No a 3,6 desetin plus 2 celé, takže pozor, dáváme k sobě jednotky, rovná se 5 a s desetinama se nic vůbec nestalo, rovná se 5,6 desetin. No a obráceně odčítání. 3,8 desetin minus 0,2 desetiny. Takže 3 minus 0 rovná se 3 a teďka ty, os, ty desetiny 8 minus 2 rovná se 6. Takže pozor, to bylo tady odtud. 3,8 desetin minus 1 minus 2 a jsme na 3,6. 4, ,0 minus 0,4 desetiny. Tak pozor, boříme 4, jdeme doleva a tam už je jenom 3, a minus 1, 2, 3, 4 a jsme, stále, jsme zase pardon, na 3,6 desetinách. 4,1, takže minus 0,5 desetin, takže bez jedné desetiny jsme na 4, no a zbyly nám ještě 4 a jsme stále na 3,6 desetinách. 5,6 minus 2, 5 minus 2, pozor, musíme dávat k sobě stejné řády, rovná se 3. No a s desetinami se tady nic nedělo. No, tak to byl takový teoretický úvod. Pojďme na první cvičení, abychom si to vyzkoušeli. Tak, přečteme si zadání, vypočítejte. Tak část vypočítám já, no a část samozřejmě nechám na vás. Tak, 0,4 plus 0,2 desetiny. Stejné řády, tak jednotky žádné, takže to je 0,4 plus 2, 6 desetin. 0,6 desetin minus 0,1 desetina jednotky nic, 6 minus 1 odečítám desetiny 5. Sčítám 0,3 desetiny plus 0,4 desetiny rovná se 0,7 desetin. Tak, druhý sloupeček. 2,4 plus 1,3 desetiny. Takže nejdříve jednotky a teďka desetiny. 3,7 Ano. Odčítání. 6,9 minus 2,3 desetiny. Tak to jsou 4,... 6 desetin. No a vy už tady víte, takže já chvíli zpomalím. 3,2 desetiny plus 1,7 desetin rovná se 4, kolik desetin? 9 desetin. Tak, podíváme se na C. 0,4 plus 0,6 desetin. Pozor, tohle je 10. No, a když dáme dohromady 10 deset desetin, tak máme jednu celou. Tady máme už více než jednu celou, takže to je. Doš, do jedné celé jsme tady potřebovali 6 a ještě jedna desetina máme. Jednu desetinu máme navíc, takže jedna, celá jedna desetina. 4 plus 7 rovná se 11, jo? 1,1 jedna jedna desetina. Tak, a tady jsme odečítali 1,2 desetiny minus 0,2 takže se přesně dostaneme na jednu celou. Tak, to byla ukázka, no a Dčko, Ečko, přerušte si na chvíli video a zkusíme to, zkuste to sami. Za chvíli si ukážeme řešení. Tak, vezva, máte hotovo, takže ještě jdeme počítat dál. Tak, 10 a tady taky 1 celá. Takže tady by to mělo být 11 celých. Tady to máme 10 a tohle to je 11, takže 11 celých 1 desetina, 11 desetin, jo, pardon, to jsem spěchal. 7 celých, jak vám to vyšlo tady? 3,6 desetin, tady 3,4 desetiny a tady 5,4 desetiny. Tak, podíváme se na řešení, jestli to máme všude stejně. Výborně, tak. Když položím otázku, aspoň trošičku jste pochopili, jak se sčítají a odčítají desetiná čísla. Pokud ano, tak jsem rád, a pokud ne, tak budeme procvičovat na dalších videích a na dalších příkladech.